Co nás čeká v červnu v Pokémon GO? Nové pětihvězdičkové a mega raidy. 6 eventů. 2 komunitní dny. První GO Festy. A po delší době i Elite Raid. Už jste na těšení? Tak jdem na to. A začneme raidy. Protože tam je toho až. Pětihvězdičkové totiž představí od 1. do 10. června bájného Zapdose, a to i v Shiny, který je mimochodem skoro k nerozeznání od normálního. 10. až 19. na obláčku přiletí inkarnovaná forma Landoruse se stejnou nerozeznatelnou Shiny verzí, kterou vystřídá Yveltal od 19. do 28. No a červnové pětihvězdičkové raidy zakončí Holoh od 28. června do 8. července. Na mega raidech se to bude hemžit verzemi z Kanto regionu. Začne Mega Gyarados 1. až 10. června, kterého jsme měli tu čest potkat, ale i v květnu. Toho vystřídá 10. až 19. června psychický Mega Alakazam, na kterého jsme taky narazili už v květnu. Což nám přijde, že je trochu nešťastné ze strany Niantiku. Určitě je dost jiných mega Pokémonů, které bychom rádi viděli na mega raidech. Další bude Mega Y Charizard od 19. do 28. června. No a my máme spadeno na posledního z červnové čtveřice. A to na Mega Tyranitara, který bude od 28. června do 8. července. No a objeví se i Shadow Raidy a s nimi starý známý, a to Shadow Raikou, kterého budete moct porazit celý červen vždy o víkendu. A může být i v Shiny. Jen pozor, nebudete na něj moct použít Remote Raid Passy. A teď hurá na Rayquazu, ta bude na Elite Raidech. To jsou raidy, na které se musíte fyzicky dostavit. Nebudou tam tedy fungovat Remote Raid Passy. Že se nejedná o normální raidy, způsobilo mezi trenéry trochu naštvání, protože přeci jen tam je to časově velkorysejší a hlavně i ti, co nejsou ve velkých městech, mají možnost připojit se alespoň právě přes Remote Raid Passy. A získat nejenom raidového Pokémona, ale v tomhle případě i mega energii pro zmegování. No co, musíme se teď smířit s Elite Raidem. Útěchou může být, že na Elite Raidu se vajíčko začne líhnout už 24 hodin předem, takže víte den dopředu, kam vyrazit. No a každou středu bude pravidelný raid hour mezi 18. a 19. hodinou. To, abyste měli větší šanci chytit toho nejsilnějšího strojice Zapdos, Landorus a Yveltal. Na Spotlight Hour v úterý mezi 18. a 19. bude hned 4. června Makuhita s bonusem 2x candy zachyceného Pokémona. 11. června Vingal s 2x candy za výměnu. Rock'n'Rolla bude 18. června s bonusem 2x XP za vývin Pokémona. A poslední červnové úterý, tedy 25. bude Morel s dvojnásobkem Stardustu zachycení. U kterého to bude dost zajímavé, protože patří k těm, kteří dávají sami o sobě 500 Stardustu. No a teď to bude 1000. No a nakonec eventy. Hned 1. června začne event Stadium Side s bonusem 1,5x více candy a Stardustu za líhnutí Pokémonu. No a pokud někdo ujíždí na Riolovi, je možné, že se vám vylíhne ze 7-kilometrových vajíček, které v průběhu eventu získáte. No a hlavně event nabídne poprvé lesklou verzi Emolgy. Event končí 4. června v 8 večer. 7. až 12. června to bude Slumbering Sands event s Shiny Komalou, která se objeví poprvé právě tady. Spolu s ní bude Slaking, Vigorot a Slakot s Kšiltíkem. Všichni s možností Shiny. No a v průběhu eventu bude 2x XP zachycení Pokémona. Jo a pro ty, co mají Pokémon GO Plus a v průběhu eventu ho zapnou, získají speciální časový výzkum s odměnami ve formě Stardustu a jednoho z téhle trojice. 9. června bude první z dvojice červnových komunitních dní. A to s Goomim, dračím Pokémonem, který se dá vyvinout až do Goodry. Samozřejmě bude možné získat je i v Shiny. 15. až 18. bude event nazvaný Spelunker's Cove, na který naváže 21. až 25. Scorching Steps event, oba nejspíš spojené s GoFestem v Madridu. 22. června bude druhý Community Day, tentokrát Classic, a to s ohnivým Syndaquillem. No a 28. června až 3. července bude 8th Anniversary Party event, neboli oslava 8. narozenin Pokémon GO. A to jsme teda zvědaví, s čím se Niantic vytasí. A jestli bude alespoň tak dobrý jako minulý rok, máme se na co těšit. A máme pro vás jeden tip. Kdo z vás nemá Wiggleta, Pokémona, který se objevuje na plážích, a chcete ho, i když si třeba říkáte, že v Čechách to nejde? Ale jde. Podívejte se na náš květnový road trip z honu na něj. Jo a málem jsme zapomněli na červnové GoFesty. Ne proto, že by to nebyla skvělá akce, ale většinu z nás asi červnové GoFesty v Japonsku nebo Španělsku zajímat nebudou. Ten pro nás nejdůležitější, a to globální, bude až v červenci. A věřte, že na něm se vyřádíme. Nicméně ale máte možnost se v době GoFestu v japonském Sendai 30. května až 2. června nebo španělském Madridu 14. až 16. června připojit na lákadlo téhle sezóny, a to na Necrozmu. Pomocí Remote Raid Passu. My to určitě uděláme, protože jsme trochu nedočkaví. A vy to samozřejmě uvidíte. Tak díky za like nebo odběr. Užijte si červen a lovu zdar, trenéři.